Vážené posluchačky a vážení posluchači, vítejte u podcastu projektu SIPO, který přináší Národní pedagogický institut. Dnes na téma blagging a ne podvodná žádost o finanční pomoc. Od mikrofonu vás zdraví Václav Maněna. Spolu se mnou je tu Pavel Matějček, odborník na kybernetickou bezpečnost. Pavle, vítám tě. Zdravím vás tebe a zdravím vás, naše posluchači, Dobrý den. Dnešní téma je zajímavé tím, že vzniklo na základě skutečného příběhu českého učitele. Ještě než se k němu ale dostaneme blíže, tak tě poprosím o krátký souhrn bezpečnostních aktualit. Tak já bych možná začal tím, že prohlížeč Brave, o kterém jsme tady mnohokrát mluvili, tak vlastně ta firma, která ten prohlížeč vydává, tak přišla s novinkou a to jsou zabezpečené videohovory. Oni se snaží prezentovat jakousi alternativu k Zoomu, Skypeu a dalším podobným službám. Je to teda možné provozovat v prohlížeči Brave, kde to vlastně ten iniciátor musí pustit, ostatní lidé pak už můžou použít jakýkoliv jiný prohlížeč. A je to vlastně na džici postavená služba, která používá koncové end-to-end šifrování, takže ty videohovory mezi vámi a tím vaším protižkem jsou šifrované. A bej absolutně otevřeně říká, že neschromažďuje žádná data ani o těch nahrávkách, ani metadata z těch nahrávek, takže ta služba je stoprocentně anonymní a máte ta tak zajímavou alternativu k těm komerčním službám. Velkou výhodou, že ta služba je one-to one, to znamená, jako hovor, jeden člověk k druhému člověku, je zdarma a můžete ji používat jako volně napříč celým světem. Takže je to určitě zajímavá možnost, tak se s někým bezpečně a soukromně popovídat. Problém mě k tomu napadá, že popularita toho prohlížeče Brave v poslední dobou opravdu roste. Dnes jsem četl i takovou aktualitu, že Brave nabízí možnost v té nové verzi nahradit tým úplně prohlížeč Edge. Takže není to jenom takové to, že si ve Windows změníš výchozí prohlížeč, ale i tam, kde by samotný ten operační systém třeba pro nějakou nápovědu prostě otevíral Edge, tak ti otevře přímo Brave. A tohle to vypadá jako opravdu hodně slušná alternativa zadarmo. To, je, to, co se říkalo, je určitě pravda uh, s tím výchozím prohlížečem. Navíc Microsoft to vždycky jako, přesně, jak se popisoval, dělá takovým jako zvláštním stylem, že vy si nastavíte výchozí prohlížeč, ale nikdy není úplně výchozí. A vlastně tahle ta obezlička se povedla i vývojářům Firefoxu, takže vlastně ve stejném režimu, kdy vlastně obejdete to jakoby takový ty Microsoftiny, jakože někdy se vám otevře výchozí prodí, že třeba právě ten Brave nebo ten Firefox a jindy zase třeba Internet Explorer, tak teďka se to opravdu dá nahradit oběma, takže je to dobře a snad to vydrží a snad to Microsofti zase nějakým způsobem nezruší. No a aktuální téma je volby. Určitě tam máš něco i k volbám. Jo, k volbám. mě se povedlo minulý týden, před minulý týden, vydat takový krátký článek a měl jsem rád, že se dostal i na root.cz o tom, že politické strany měly děravé své stránky. Vlastně byly nalezeny závažné zranitelnosti, konkrétně jako cross-site scripting na webech politických stran. Já jsem těch stran oskenoval deset, deset nejvýznamnějších stran, který se teďka hlásí do parlamentu, který budou ovolat. A vlastně svědčí to tak nějak podle mě ne o tom, jakou kvalitu má jaká strana, ale když se podíváte na to, že jako nějaký závažný zranitelnosti tam byly přesně v polovině, to znamená 5 10 případů, tak jako je vidět bohužel ten stav té bezpečnosti nebo zájmu o ní komplexně nad celou Českou republikou, že vlastně u nás tomu velké téma nepřikládá a například třeba jako v USA nebo v jiných státech, kde by si ty strany daly opravdu záležet na tom, aby ty stránky byly bezpečné, nebyly díravé. A aby to vlastně na nevrhalo třeba i špatné světlo jo, v médiích nebo něco podobného, tak u nás se nad tím nikdo vůbec nezamýšlel. Takže to je podle mě takové jenom smutné pozdechnutí. Já jsem ten článek četl. Viděl jsem i to video, musím říct, že se mi to moc líbilo, a hlavně mi to připadá velice inspirativní pro školy a pro správce webů na školách. Takže určitě to doporučuji, i když se třeba o politiku nezajímáte. Já bych možná jenom zmínil, že tyhle aktuality a vlastně odkazy i na ten Brave Talk, i tady na ten článek video k těm skenům a tak dále najdete v našem e-learningu, který najdete na projektcipo.cz zlomenou bezpečnost, takže tam si pak můžete přečíst víc. A vlastně poslední aktualita, kterou tady mám, tak je vlastně článek 365 typů od Daniela Ročekala, který vlastně jako tam píše o tom, jestli vás odposlouchávají domácí zařízení a pro nás trošku demagogicky tvrdí, že stoprocentně neodposlouchávají, což jsou takové ty zařízení typu Alexa, mobilní aplikace Facebooku, jestli mobil vás poslouchá a tak dále. V tom článku se píše o tom, že to stoprocentně nedělají a proč to nedělají. A píše se tam o takovém psychologickém efektu, že vlastně lidi mají pocit, že někde něco řekli a ten mobil jim to pak ukazuje. Bohužel, i my z vás jsme se o tom bavili, existuje několik různých článků a důkazů o tom, že Facebook v minulosti používal nahrávání mikrofonu v té aplikaci, byť údajně jako náhodou. A máme mnohokrát dokázáno, že třeba používal i záběry z kamer a tak dále, i když o tom ten uživatel nevěděl. Stejně tak třeba Xbox dokázal odposlouchávat své uživatele a tak dále. Takže pozor na to, ověřujte si ty informace, co čtete. Je fajn, že se teda jako píše o tom, že to možné není, ale z praxe je prokázáno, že takové případy tady mnohokrát byly. Takže my bychom si nebyli taky jistí tím, že vás ty zařízení nemohou odposlouchávat. Přesně tak. Já si myslím, že úplně nejupřímnější možná odpověď na tuhle otázku je, že prostě nevíme. Tvrdit jistotou, že vás nic neodposlouchává, je, bych řekl, v dnešní době velice ošemetné a Myslím si, že si teďka vzpomínám i na skandál, který měl poměrně nedávno Google s tímhle tím musel to pak jako přiznat. Takže opravdu té opatrnosti asi není nikdy dost. Ano, já bych možná zůstal v naší oblíbené paranoidní rovině a řekl bych, že pokud to zařízení tu funkcionalitu má, musíte počítat s tím, že může být zneužito. Tím se vlastně nádherně dostáváme k tomu dnešnímu tématu. Za jehož pozadím opravdu stojí skutečný příběh českého učitele ze základní školy. Tak prosím tě, co to je ten blagging a můžeš trošku i přiblížit ten příběh. Ano, blagging. Já si přiznám, že tenhle ten název jsem proto pak dohledával na internetu, konkrétně na stránkách Masarykovy univerzity, která má super, super stránky, když se zabývají metodama sociálního inženýrství. Je to krásně a popsáno a tam mě ten blagging prašil do očí. Protože to, to, co se stalo, tak ten příběh byl vlastně takový, že ten člověk dostal od své kamarádky zprávu na Facebooku a ta kamarádka mu začala psát, že má nějaký problém a potřebovala by prostě poslat nějaký peníze, že jí prostě nefunguje nějaký typ účtu a že by potřebovala poslat 200 korun přes PaySafeCard. PaySafeCard je taková platební o který si řekneme co později. A zajímavé je, že většinou se v těchto případech toho, toho jedná o to, že vám píše nějaký falešný profil. A tady v tom případě ten, ten člověk, vlastně jako byl učitel matematiky, takže řekněme jako chytrý člověk, a asi by nenaletil, kdyby mu psal nějaký falešný profil. Nicméně tady došlo k tomu, že profil jeho kamarádky byl heknutý, evidentně třeba nepoužíval nějaký dvoufázový ověřování nebo něco podobného, někdo ji ten profil heknul. A z toho heknutého profilu vlastně začal ten útočník obepisovat, možná se i víc lidí, konkrétně tady toho učitele. A psal mu normálně česky, bylo tam třeba pár gramatických chyb, ale nic vážného, že ten člověk, vlastně jsme s ním pak komunikovali přes Twitter, tak nám vlastně jako psal, že jo, že to vypadalo naprosto důvěryhodně a vzhledem k tomu, že komunikace probíhala přes Messenger, přes chat a viděl tam i tu historii té komunikace, tak prostě jako neměl důvod si myslet, že mu píše někdo jiný než ta jeho kamarádka. A my vlastně vám dáváme teďka i se svolením toho učitele přepis tady těch hovorů ve formě screenshotů, budete mít v tom e takže si můžete přečíst, jak ta komunikace vypadala i na nás z Václavem tu působilo dost že osoby jsme možná v některém případě jako taky naletěli. Byť tady je prostě zvláštní ten požadavek, že ty peníze chtěl poslat přes ten PaySafe card. No a tím se teda samozřejmě dostáváme k tomu, že opravdu jakoby prevence největší je mít ten účet zabezpečený. Takže jak si už naznačil, nejspíš se té kamarádce někdo dostal do toho účtu, protože neměla třeba zapnuté dvoufázový ověřování nechci být úplně konkrétní, ale chtěl jsem tomu panu učiteli moc poděkovat za odvahu a za to, že třeba tímhle tím opravdu jako pomohl ostatním lidem, protože já třeba nemám přímou zkušenost, ale mám zkušenost zase svého kolegy a kamaráda, kterému se přesně tohle stalo. Šlo asi o 300 korun, které on takhle odeslal. A ze svého okolí vím o dalších konkrétních případech a řekl bych, že za poslední tak měsíc mě připadá, že intenzita těchto těch útoků, toho blagingu jako se zvyšuje. Máš taky ten pocit, nebo je to jenom náhoda? Ne, ne, určitě to náhoda není. Ty útočníci začínají využívat víc. A Teď jsme to útočníci. Já teda prvně začnu ten blagging. Ten blagging je vlastně tenhle ten typ toho podvodu, kde je o peníze a někdo se z vás snaží nějakou jakoby, historiku ty peníze vytáhnout. Jo. Aby jsme si řekli, co to vlastně je. Těch případů a těch historik zatím může být jakoby, více Přesně jak se říká, oni se točí v různých obměnách a kombinují prostě různý jako metody. Tadyhle byl příklad teda toho, že někdo mu psal přes Messenger přes Facebook. Často, jak jsem zmiňoval, to bývá takže si někdo založí falešný profil, dá tam vlastně fotku toho vašeho kamaráda a pak se snaží jako vám napsat, je, hele, a má vymyšlenou fakt jako historku, jako mě ukradli facebookový účet, jo, to je teďka jsem já, mám tady nový číslo, ale, ale potřeboval bych od tebe prostě nějakým způsobem pomoct. No a těch případů jako je víc a víc. Jo Dokonce já jsem měl kamarádku, která s mnou pracovala v antivirový firmě holka, která je na tohle jako zběhla na takovýhle typy podvodů, si dává pozor a jí někdo psal sms -kou, normálně přes mobilní telefon a tvářil se jako jí kamarádka a opravdu jako věrohodně prostě češtinou normálně jí psal, ahoj, to jsem já, prosím tě, já jsem teďka někde v nějakém malém městě, mě tady ukradli, píšu ti z cizího čísla, potřeba bych poslat prostě, já nevím, nějaký peníze, abych se dostala jako domů, potřebu na jízdenku na vlak a pošleme to sem na tenhle sem prostě jakoby nějaký účet. A kamarádka jo, poslala jí asi tisíc korun, prostě jo, to, že chtěla, ať má rezervovat. že ten člověk si řekl o tři stavu, ona mu poslala litr, jo, že mu poslala víc. A takových vlastně útoků jakoby je víc. Otázka pak je, kdo zatím je, Um, nám vlastně tohle z taky bych chtěl poděkovat panu Kamilu Kopeckýmu z projektu eBezpečí, který to i sdílel na svých stránkách, tadyhle ten případ toho našeho učitele, takže se to stalo trošku jako virálním, což je dobře, dostalo se to kvíc lidem, protože oni to nemusí být nutně nějaký kyberkriminálníci, podle mýho skromného názoru bych si možná i typnul, že ten útok na toho učitele nebo na někoho podobného mohl být klidně vedený od někoho z žáků. Podle mě by tomu nasvědčovalo i zvolení té platební metody, protože u některých těch starších případů toho blagingu ty útočníci po vás chtěli, buď a tím pošlete peníze na nějaký účet, jako v případě týmí kamarádky, a nebo po vás chtěli, pokud to byly zahraniční útočníci, většinou nějakou v jakoby platbu ve formě kryptoměny. A teď jako upřímně, když vám někdo teďka napíše, hele, to jsem já tvůj kamarád, píšu ti jako bez nějakého nového profilu a pošleme teďka jako čtvrt bitcoinu, tak to se jako řeknete, hele, jako fakt nás, ne, někam převádět bitcoiny, to je divný. Ale teďka tam tomu učiteli přišla vlastně jakoby žádost, ať to pošle přes ten, přes ten PaySafe card. A PaySafe card je vlastně taková kartička s kódem, vy si ji můžete koupit třeba v Bile nebo v Trafice nebo prostě někde takhle a tam jsou nějaký přednabitý peníze a vy tam jenom seškrábete takovou tu krycí vrstvu, jako je u nějakého stíracího losu, tam je ten kód a ten kód má hodnotu těch peněz. A to vy, když někde jako zadáte jako platební metodu, tak se to vlastně zaplatí tady z toho. A tohle se to často používají děti a studenti a nakupují přes ty různý skiny třeba do her. Jo, často se hraje Counter-Strike, podobné hry, kde si můžete koupit nějaký skiny a tam ty platební brány vlastně umožňují platbu přes tu PSF card. Ona to není úplně špatná věc, abych to nějak jako nehejtil teďka, ale je to vlastně jako platební metoda, která je anonymní, prostě je to, je to fajn, je to třeba, jak jsme se bavili o té revoluce o těch dočasných kartách, tak tohle je vlastně jako by něco podobného, máte nějakou přednabitou částku, něco jako kredit prostě na té kartičce. Jo, a můžete to použít k nějaký platbě, což je v pohodě. Ale vzhledem k tomu, že to koupíte všude, můžete si to jakoby koupit i online verzi té karty, tak se to dá velmi snadno zneužít tomu podvodu a není to nic tak divného jako kryptoměna. Takže když ho tady ta kamarádka žádala o to, tady mi teďka jenom jako, jo, zadej někde tuhle tu částku, ono ti to pošle kód a ten mi sem přepošle. No to jo, to není tak těžký, to uděláte vlastně jako nahned. A ten člověk získává ty finanční prostředky, může s ním okamžitě někde zaplatit. No přiznám se, že o PaySafe card jsem vůbec neslyšel, takže uh, i pro mě je to úplná novinka a přesně jak říkáš, no, je to prostě něco, co je populární třeba mezi dětmi a mezi mladými lidmi. Ale ono je to fakt populární mezi těma dětmi. Máme vlastně, když jsme se dneska bavili o tom, jaký budou další témata, bavili jsme se o tom, že jedno z témat do budoucna, jestli to můžeme říct, by byly jako děti sociální sítě, tak je asi jako fajn si i teď jako říct, že ty děti se snaží různě jako obcházet nějaký limit, se jim dáváme. A v momentě, kdy to dítě prostě nemá možnost platit samo někde na internetu kartou a chce se vyhnout tomu, aby to rodiče věděli, za co utrácí ty peníze, tak pro ně ta paysafe card, kterou si můžou koupit sami v obchodě, a nikde se to vlastně digitálně neeviduje, je úplně jako geniální možnost a ve velkém to děti používají. Takže vzhledem k tomu, že spousta rodičů to nezná, tak to že vaše děti nejspíš ano. A jak se takovému blaggingu bránit? Tak určitě jsme si řekli, že první věc je, že všichni bychom si měli zapnout dvoufázové ověření a mít prostě ten svůj účet, jako dobře zabezpečený, i když teda to nemusí vždycky přijít přes sociální sítě, jak si říkal, může třeba přijít i nějaká SMS. -ka. A co bys ještě dál doporučil? Jo, určitě jako se hlídat tohle. Jinak, jak jsem říkal, tadyhle v tom případě to bylo, řekněme, sofistikovaný, protože šlo o ten hacknutý účet, a tak to se říká zabezpečit se. Často ale jde o ty účty, které jsou falešné. Takže prosím vás, v momentě, kdy vám píše někdo z vašich přátel a má to chvilku založený profil, který nemá žádnou historii, nejsou tam žádné fotky, prostě vidíte, že ten profil existuje jako dny nebo týdny, Uh, Prosím vás, nereagujte na to. Ty přátelé většinou ten profil nestratili, většinou je to smyšlená historka. Těm lidem se ozvěte nějakým jiným kanálem. Prostě, že když vám jako píšu z nového Facebookového profilu na toho člověka máte buď SMS, nebo třeba jeho Instagram, tak mu prostě jako napište někam jinam. Napište mu, hele, je to faktový profil, psal jsem mi to ty. Za mě ideální jako ta SMS, jo, a fakt jako na jeho číslo, a ne na to číslo, který vám napsal, že má nový. Jo? Pošlete mu to má to starý, ten člověk má odpoví. Za mě asi tak nejlepší celské rozum a ověřovat se to. Stejně jako v podobě nějakých třeba phishingových e-mailů, kterých jsme se bavili, když vám teďka napíše pan ředitel, abyste okamžitě proplatili fakturu na nějakou zvláštní částku nějaký zvláštní firmě, tak je taky dobrý mu jako zavolat na jeho telefonní číslo, věřit se to. Tady v tom případě bych to viděl úplně stejně. V momentě, kdy vás někdo žádá o nějakou transakci, kterou byste jako za normálních okolností jako nedělali, tak mu prostě zavolejte a zeptejte se. Jinak možná ještě bych dodal, že pokud máte pocit, že ten profil je falešný, tak ho můžete Facebooku nahlásit nebo jiným sociálním sítím. Jo? Je teda dobrý prvně se skontaktovat toho svého známého, jestli jako to je ono nebo ne, když vám řekne, že není, tak to jako nenechat ležet, ale ten profil nahlásit jako falešný a Facebook nebo jiná sociální síť ho zablokuje. A tím se dostáváme ke slovíčku týdne, což je zkratka nebo pojem, který já jsem dosud znal pouze v souvislosti s automaty pro jako falešné automaty na výběr peněz. A to je skem. Tak prosím tě, myslím si to dobře, nebo to opravdu jako je i pro nějaké další jako podvody? Jo, scam je takový jasně obecní označení podvodu, který cílí na to, aby z vás vytáhl nějaké finanční prostředky. A opravdu jako ta, řekněme, jako plejáda těch skemů je obrovská od těch falešných automatů přes takovýhle podvody typu, že vám někdo chce něco přes internet třeba prodat. Uh, jsou to často teďka se objevují i na bazoši, na okru různí podvodníci, kteří se z vás snaží vytáhnout nějaký zboží. Nedávno mě kontaktoval člověk, který mu někdo jako chtěl prodat jako telefon, tak on mu poslal předem peníze, samozřejmě žádný telefon jako nepřišel. Prostě dělo se to přes PayPal, který když je soukromý, tak jako nemůžete jako vymoct ty prostředky. Jo, se tam nějaká ta ochrana toho spotřebitele na ty platby. A vlastně stýká se to i těchhle z těch různých prodejů nebo jako nákupu třeba počítačových her, přeprodávání účtu a dalších věcí, kdy ten skemr se z vás snaží říct, prodej mi účet, a teďka pošlu peníze, pošlu tě sám, prostě nebo vám dám tu pay safe card a nějakým způsobem se vás snaží jako obelhat. Takže ty skemy jsou vlastně jakýkoliv podvody s cílem stáhnout vás o nějaký peníze a, a, nebo získat váš účet zadarmo a tak dále. Pavle, já ti moc děkuju. Našim posluchačům a našim i divákům na YouTube bych popřál, aby se jim tyhle ty věci vyhnuli, aby prostě přišli případně o co nejméně peněz. A věřím, že jsme jim k tomu dneska pomohli. A ještě jednou oceňuji odvahu všech, kteří prostě se dokáží o takovouhle věc podělit. Takže my budeme rádi, když nám třeba budete i nadále posílat nějaké náměty nebo příběhy toho, co se vám třeba stalo, na co jste narazili, případně na nějaké podezřelé aktivity, se kterými si nevíte rady. Moc ti děkuju, loučím se s tebou a loučím se i s našimi posluchači. Také děkuji a přeji krásný den. Naschledanou. Tento podcast vám přinesl projekt SIPO. Na jehož financování se podílí Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy a Evropská unie.